Já. To je Romča. Tam kraj, tam. Dívej, spodou. Jo, co ho teště? Mára. To se dívej, to máš, kde myslím první. Ne, nejde. Tady, to máš. Ten tam zůstal místo, je zbubí. Dívej, už půjdou, Romy. Sepešo. Ženy Sepešo. Jen to stopujete? Já. Majdelko. Jeden! Sepešo, jeden! Jedu, Majdelko! To má bubu! Aby to jinak nesměla. Ještě nosou. Takže začneme vyhlašováním a to je na pátém místě se umístilo družstvo Jestřebí. Gratulujeme. Na čtvrtém místě Spešov A. Taky gratulujeme. No a máme tady příčky vítězů, že a to je na třetím místě Dolní Lhota B. Máme tady druhé místo a to je družstvo Spešov B. No a máme tady absolutního vítěza, který si odnáší vlastně putovní pohár a to je no samozřejmě Dolní Lhota. Dolní Lhota A. Aspoň na tým poháru bude jednou napsaný něco jiného než Spešov Ráječko, Spešov Ráječko. Ještě jedna potest. A než je ten pohár rozbijete, ještě příští rok. A máme tady disciplínu žen. A máme na krásném druhém místě družstvo Zrajce. Nevzdali to a zúčastnili se. Moc gratulujeme. Máte něco na ostatní pohár?
Takže to chci ještě jednou potlesk, že jo? No a první místo získalo družstvo Spešov. To byl malý potlesk. Ano, a běhni. Má všechny na rozhodu. Takže ještě jednou potlesk. Takže, já tady přidám ještě slovo paní naší starostce, která vám řekne pár krásných slov nakonec. Takže děkujeme za účast, trošku mě tady kynou slzy na ty muže, ale ženy to zachránili, takže ženy děkujem a děkujem všem, kteří sportovně soutěžili a bylo to letos bez hádek, takže sportu zdár, hasičskému zvlášť. Takže družstva pozor! Zdár! Zdár!